Zdravím vás, přátelé knižního banketu a knížek. Jo, knížek, dneska to bude o knížkách. Žádné audioknihy, ale i nějaký ten komiks, trošku netradičně. Tohle totiž má být wrap-up, neboli součet a souhrn toho, co jsem přečetla za leden roku 21. A hnedka začnu komiksem, respektive mangou. A to je tady tahleta Soul Eater Perfect Edition první díl. Je to krásný hardback. A důvod, proč jsem se rozhodla zařadit hned na začátek komiks mangu, je hlavně ten, že jsem tak nějak knížku, kterou jsem četla v zápětí nebo možná v průběhu, no prostě nechtěla jsem začínat negativně, takže jsem si musela vzít tuhletu krásnou věc. Já jsem teda Soul Eater už někdy v minulosti četla, a to před možná 10 lety, a navíc ještě německy, což možná vypadá trošku zvláštně, ale já jsem právě před 10 lety v Německu byla, takže tam jsem si zhruba ty první dva, myslím, že dva díly koupila v té němčině. A tady tato Perfect Edition je teda anglicky a tím, že je to takové souborné vydání, tak je to v podstatě 1,5 knihy toho tenkého sešitu, takového toho menšího, klasické mangy. Což znamená, že jakmile si časem pořídím i druhý Perfect Edition díl, tak vlastně už budu mít jakoby 3 kompletní ty knížky, tak jak je známe. O čem je Soul Eater? Hlavní postavou, těch je tam tady více, jednou z nich je tady tahle ta dívčina, která se jmenuje Maka. A Maka studuje na takové zvláštní škole, ve které jsou vychováváni sběratelé duší, smrťáci, říkejme jim, jak chceme, je to asi jedno. Každopádně její kosou je právě Soul Eater, neboli tady něco asi jako duchožer. A žrout duší je taková velmi zvláštní osobnost, v podstatě on je chvilku kosa, jako ten nástroj, a chvilku je to kluk tak zhruba stejně starý jako Maka. A tito dva tedy spolu chodí do té školy a trénují a tak dále, no a aby mohli z té školy vyjít a absolvovat, musí získat 99 duší smrtelníků a k tomu jednu duši čarodějnice. No a Maka je strašná šprtka, takže ta už těch 99 má a teď už potřebuje jenom tu čarodějnici, což se tak nějak zvrtne a to je asi to, co pro začátek potřebujete vědět. Takže je to prostě komedie o smrťáckých záležitostech. Pravděpodobně by se dala zařadit do žánru ecchi, což je taková ta vtipná věc, kdy jsou tam často lechtivé scény, děvčata ukazují kalhotky a mladí chlapci se dostávají do, řekněme, jim neadekvátních situací, aby mohli se červenat a téct jim krev z nosu, což je japonský výraz pro to, když se červenáte, a tak dále. Takže z toho důvodu já jsem z této edice úplně nadšená a hlavně jsem ráda, že jsem si konečně mohla přečíst anglicky, protože prostě lepší číst komiksy anglicky než německy, že? Druhá knížka, o které chci mluvit, tak tu tady nemám, tu jsem měla půjčenou a už je naštěstí vrácena její majitelce a to je Kerry od Kinga. A jak bych to řekla, Kerry je asi takhle tenoučká knížečka, kterou jsem se i přes tento nepatrný rozsah probírala až jako nepatřičně dlouho, protože mě v podstatě strašně nebavila. Byly tam chvíle, které mě jako vyloženě až prudily, ale já zároveň chápu, že to byl účel, protože nechci to úplně celé vyprávět, pokud jste to třeba nečetli, ale jde o to, že Kerry je dívka, pubertěčka, která vlastně vyrůstá v takové hodně ortodoxní rodině a ostatní lidi ve škole ji šikanují, ale pak se teda přihodí něco a eskaluje tam až k takovému jakoby, no, závěrečnému velkému násilí. A já teda už v okamžiku, kdy to děvče stálo ve sprše a ostatní holky se jí posmívaly kvůli menstruaci, tak já jsem úplně tu knížku odhodila, ne protože byla půjčená, ale říkám, já bych to tam celý vypálila. No. A můj muž, který už to četl, říká, počkej do konce. Takže malinko předvídatelný, řekla bych, nevím. Já prostě mám s tou knížkou problém. Já jako chápu, že byla napsaná záměrně tak, aby ty postavy byly nesympatický, aby tam byl důvod pro tu Kerry, aby udělala to, co udělala. Nicméně
já si nemůžu pomoct, mě to prostě nesedlo. No. A tak jsem ráda, že jsem si mohla potom jakoby spravit chuť. A to knížkou Daisy Jones and the Six. Já jsem o ní mluvila tady v minulém videu, nechám vám odkaz, že jsem si ji koupila, že už ji mám i přečtenou, což znamená, že ji mám opravdu přečtenou. Já jsem se zapojila do společného čtení a fakt se mi povedlo přelouskat poměrně rychle. Ta knížka pojednává o fiktivní kapele, která byla fiktivním hitem v reálných 60. a 70. letech ve Spojených státech. Pod heslem sex, drogy a rock and roll úplně všechno. Prostě The Six byla kapela skvělá, úžasná, všemi obdivovaná. A teprve poté, když se k ním přidala tady Daisy Jones, tak vystřelili ještě víc na vrchol slávy a projížděli různá turné a zažívali mnoha dobrodružství, ale prostě hlavně tam ty drogy a úplně úžasně popsaný napětí mezi frontmanem původním, tedy The Six, a tedy touto Daisy Jones. Ta knížka je taková i sama netypická svým způsobem vyprávění, protože ona se stává z krátkých výpovědí mnoha lidí, což jsou většinou členové té kapely, rodinní příslušníci, členové toho, no prostě ti organizátoři, já nevím, producenti, lidi ze studia, bedňáci a tak dále. Prostě většina z těch hlavních postav tam má mnoho odstavců a někdo, kdo se tam jenom myhne, tak tam má třeba dva řádky, je to vlastně jako hrozně super. Trošičku je to matoucí v tom smyslu, že těch postav je hodně. Jo, já jsem i třeba se dostala k tomu, že pod mojí rozlišovací schopnost vzhledem k relativní podobnosti jmen byl, řekněme, basák a bubeník a já jsem v jednu chvíli prostě nevěděla. A to bylo jedno, ono to nějak tak jako vyplyne. A právě kvůli tomu napětí a tomu hudebnímu průmyslu a všemu mi se ta knížka hodně moc líbila. Já jsem ten typ, který slyší hudbu jenom podle popisu, takže mě nevadí, že ta kapela je fiktivní, já to prostě tady jsem dokázala slyšet. Takže jo, jako není to pětihvězdičková kniha, zas tak jako úplně totál, že bych si z ní sedla na zadek. A už vlastně sedím, nevadí. Takže úplně jako super odvařená nejsem, ale protože jsem starý cynik a 5hvězdičkový hodnocení teď už v podstatě téměř nedávám, tak jsou to jako hodně dobrý 4, což je vlastně fajn. A velmi podobný případ Ben Aaronovič, Prokleté domovy. Taky knížka, která se mi hodně moc líbila, přesto ji nedávám 5. Je to tedy asi tak 4. díl série Řeky Londýna. Já mám předsevzetí, že ji tu sérii dočtu, nebo se aspoň hodně přiblížím, než vyjde další díl, a což by mělo být letos, takže to je moje letošní, jedno z mých letošních předsevzetí, prokousat se dalšími těmi díly Řek Londýna. A proto jsem si hnedka v lednu vzala Prokleté domovy a ten způsob, jak jim to končilo, říkám do prkínka, okamžitě pokračuju Záludným létem. No, nepokračovala jsem Záludným létem, ale chystám se velmi brzo. O co tam jde? Peter Grant je tedy čarodějnický učeň a čeká je další případ, ve kterém se pohybují různá božstva po Londýně a tak dále. A zároveň oni stále hledají toho, řekněme, megapadoucha, který způsobil to, že na konci prvního dílu Leslie odpadl No, to je jedno, nebudu úplně moc vyzrazovat. A každopádně Leslie je tak nějak zpátky ve službě, ale není to úplně ono. A trošičku se tam prostě potkává s tím, co chce ona a s tím, co chtějí všichni ostatní. No, dobře, ne, prostě to 4. díl nemůžu, už to zase vykládá moc, prostě mě ta série baví. Ona je hodně specifická svým humorem a proto prostě ne každému sedne a navíc mě teda tím pánům štve, že přestali vydávat audioknihy. Já jsem pořád čekala na audio, audio není a asi jak už nikdy nebude, nevím, protože prostě se to pravděpodobně neprodávalo, tak jim to nestálo za to. Mě to strašně bavilo, takže taky velmi dobrý 4. No a na závěr, to byla taková rychlovka, tu jsem fakt přelouskala. Jsem si vzala tady Enolu Holmes a případ pohřešovaného Markýze. Má filmovou obálku, ale faktem je, že od toho filmového zpracování se poměrně významně liší. Už třeba i v tom, že vlastně v tom filmu ty postavy vypadají, působí, jednají starším dojmem a zároveň tedy s tím pohřešovaným Markýzem tam vzniká jakýsi možná romantické vzplanutí bych to nazvala, což tady jako úplně nebo minimálně aspoň zatím nejde, vzhledem k tomu, že Enola je 14 a pohřešovanému Markýzovi 12 a tak dále. Takže
Je to hrozně fajn. Myslím si, že tak pro dívky kolem 9-10 let, podle toho, jak jsou dobré čtenářky, píšou 11. Dobrá čtenářka si myslím, že by to i v 10 zvládla. Prostě hlavní hrdince je 14, takže zhruba tímhletím směrem to míří. Je to taková ta dětská klasika, že děti jsou na koni a většina dospělých působí jako trošku tupci a tak dále, což tedy, pardon, Kevile a vy ostatní, máte trošku smůlu, no. Spousta motivů, které se objevily ve filmu, tak se tady v této knížce neobjevují. Ale myslím si, že je to i tím, že ta knížka je to jako počátek série a tudíž ty motivy, které se třeba objevují v tom filmu, tak se pravděpodobně časem objeví v těch dalších dílech tady těchto knížek. Takže za mě určitě se taky po nich podívám, budu se na ně těšit a budu doufat, že zase vyjdou s filmovou válkou a tak dále. Není to super extra ozbrojující, ale opět zábavný čtení a nevadí mi prostě občas si proložit moje tradiční věci trošičku náročnější i něčím takhle oddechovým. A to je vše. Dneska se mi to nechce moc protahovat, takže to ukončím poměrně brzo. Hlavní důvod je ten, že jsem začala natáčet videa pro městskou knihovnu v Praze, takže vlastně nemám už tolik místa na harddisku na svém vlastním počítači pro svoje vlastní projekty a proto musí být krátké, svižné a brzo hotové, takže to je pro tuto chvíli z knížek všechno. Samozřejmě očekávejte klasické audioknižní video a mějte se krásně a zase někdy příště. Ahoj!